Jsi v léčebně, že jo, teďka? Mm, No a jak tě tady léčej? no lékama jenom. A co ty bys potřebovala? Já bych potřebovala víc komunikace bych potřebovala. Pokud ten projekt bude pokračovat, tak já budu potřebovat sehnat pak nějaký další lidi, kteří sem budou chodit. A tak já, když jim budu říkat, že mají tu možnost sem přijít a povídat si tady s váma, co jim mám říct, nebo co bys jim třeba chtěla vzkázat takovým lidem? Oni sem klidně přišli a nebáli se nemocných. Nebáli se duševně nemocných, že jsou to stejní lidi jako i